Ahoj, tady je Tom. Ahoj, tady Lin. A tohle jsou nudle a motorky. No a proč nudle a motorky? Protože Vietnam je plný nudlých motorek. No a tenhle díl bude, si řekl, že bude o jídle, protože vlastně celý Vietnam je o jídle. Jo. To je pravda, hele. Jídlo je jako společenská událost. Hele, já jsem tady už tak dlouho, ale furt vyzkouším si nové věci, objevuju si nové jídla. Vietnamci jsou tak kreativní a rádi zkoušejí prostě kombinovat různý. Určitě. A hlavně vietnamská kuchyně, ta tradičního, prostě nepočítám nějakého mekáče nebo něco takového, je vlastně hrozně zdravá. Jo? Jako mě to vlastně překvapilo, když jsem přijel do Vietnamu poprvé už jako, že jo, skoro hodně dávno. Dávno prostě, jo. Že kolik se používá pořád zeleniny, kolik se používá bylinek, jo, jaký podporují trávení, jo, a je to jako fakt jako zajímavé chutě. Nikdy bych prostě jako nedal prostě do salátu třeba mátu nebo na maso, citronovou trávu, mě to nenapadlo. A tady je to úplně jako boží. Včera jsme byli, mě teďka odletěli klienti jedni a včera jsme byli na rozlučku sednout tady do místního Bia Hoi. Bia Hoi, to si ještě řekneme a nejspíš je ukážem. Ale tak to Bia Hoi prostě, to je místní točný pivo, no, klasický. Levný, lehký, ideální v horkých na osvěžení. Na osvěžení. To není silný, jo, není silný. No a to si někdy ukážem. No a objevil jsem, jo, teď jsem tady jako 12 let, jo. Objevil jsem nejlepší papájový salát s masem. Hele, v Bia Hoi prostě, jakože fakt nečekal jsem, že v Bia Hoi budou takhle mít takový dobrý salát. Jo, nějaký smaženou rýži nebo nudle, jo, to bych jako... Tak to rád někdy vyzkouším. Zajdem tam, vezmeme vás tam, jo, zajdem tam. Ale mě by zajímalo, jaký je tvoje nejoblíbenější jídlo vietnamský? Hele, já nejsem moc jako náročný, jím všechno, ale moje oblíbené jídlo... Musíš na radost. Ale já s tím to, co mi jakoby přinesou na stole. Nebo to, co mi připraví žena doma. Nemůžeš si stěžovat. Ideálně. Hele, ženě si nemůžeš stěžovat nikdy, jo. Jako, pokud nechceš potom vařit sám. Ale jsem o něco starší. Máš už taky nějaký zkušenost. Myslím, že jako možná i zkušenější, nemůžeš si stěžovat nikdy. Dobře. Ale je dobrý vědět, že ani až to platí u vietnamských žen, jo. A jinak jako moje oblíbená jídlo je vlastně bánh mì. To je vietnamská bageta, anebo bún chao z Hanoje. Bún chao je hodně oblíbená, no. Bánh mì mě překvapuješ, to bych nečekal. To, jako když tam vezmu klienty, tak ti prostě jako porcionálně Vietnamu dát bagetu. A já říkám, to je prostě jako fakt vyhlášená bageta. No. Ona byla mimochodem, teď si nespomenu, který web jí letos vyhlásil jako nejlepší bagetu na světě. Ano. Nejlepší bageta na světě je vietnamská bageta, bánh mì. Takže když tady budete, dejte si bánh mì, třeba po pár dnech, až vás ty nudle a rýže omrzí. A oni vás omrzí. Já většinou jako je beru hned jako první večer na bánh mì. Jo, to je taková lehká svačina, není to těžký a večer jako to se tolik člověk nepotřebuje se najít. Jasně. A můžeš to jako různě kombinovat. Jakože tam. Jasně, tak to se dá naplnit čímkoliv, jo? No. Ale ty náplně tady jsou zajímavý, ten mix té chuti, jo, ať už je to pálivý nebo nepálivý, jo, je to, jo, koriander tam je. No. Pokud neznášíte koriandr, začnete ho Vietnamu milovat, to je naprosto dokonalá bylinka, jo. Buď, anebo budete muset říkat furt, jako, že nechcete koriandr, že oni dávají do všeho. Ano, budete všem muset říkat, že nechcete koriandr, protože ho dávají úplně všude. Ano. Ale bún chao, vysvětli nám, co je bún chao, jo? Jak to vypadá? Ono obecně bún znamená rýže nudle, takový ty kulatý, ne placatý je flčko, jo. Že dost často jako lidi pletou, jakože nudle jak nudle, a to u nás to tak není. Máme tady... Hele, a to je jak těstoviny, že jo? To je přímo z rýžové těsto. To jsou rýžové těstoviny, že jo? No. Takže v Itálii taky nemáš jenom špagety, prostě máš jako milion dalších jako těstovin. A to je stejné ve Vietnamu, to máš pravdu. Jo, takže vlastně bún je obecně označený pro rýžové nudle, takový ty kulatý klasický. A cha znamená v překladu karbanátky. Jo, takže tam máš rýžové nudle se grilovaný karbanátky. A to jsou většinou je to udělané z vepřového masa. Mleté, udělané z toho kuličky, karbanátky a grillo to na ohně, na uhlí je ideální. Nekecá, je taky jim, jo. A pak ještě přidávají takový ty placky z bučku nakrájený. Ty plátky. Ano, plátky bučku, taky ugrilovaný. Jo, jako z pohledu to vypadá jako, že... Z pohledu to vypadá jako takový černý, skoro až černý, jako nic moc. Ale chuťově chuťově to je vynikající. Jo, oni k tomu donesou ještě tu mísu, ty čerství zeleniny, bylinek, romanu nudlí a omáčku.
Ta je vlastně jakože důležitá, ta vlastně úplně rozhoduje, jestli se povede bunča nebo ne. Ano, ta omáčka rozhodně, moje žena sladko-kyslá omáčka. Jo, moje žena ta ulítává na bunči prostě a ona jako pokud ta bunča není dokonalá, tak to nemá ani jednu hvězdičku ta restaurace. Vůbec jako. Ale jo, bunča je jedno. Vlastně, když tady byl Obama na návštěvě v Hanoji, tak šli na bunču, jo, takže můžete povědět. Já mám dobrou historku o tom. Jo, třeba než tady byl v Hanoji, tak oni vlastně ty agenti kontaktovali různý jakože podniky bunča vyhlášený, jestli by nemohli zavřít na týden, nebo jako na ten den, kdy on přiletí. A oni kontaktovali tady ty paní, vlastně majitelka jednoho bunča, kam chodím já s klientama, tam jako fakt jakože nejlepší, za mě, nejlepší bunča Hanuje. A ona, ta paní, byla taková, jakože proč bych musela zavřít, víš co, jako na jeden den, kvůli někomu, jo, důležitýmu. Ale ona si toho pak jakože dozvěděla, že nakonec přijel jako Obama. Jo, a trošku si to jako lítovala. No, jasně, no, hele. Tak proč tady pak vyrostly, že jo, ty jako kopie těch restaurací, prostě jmenovalo se to, začali to nazývat Bunča Obama. Ano, ale i ta restaurace, kde byl Obama, tak oni to přejmenovali. No Bunča Obama. No jasně. A nevím, jestli jsi tam byl, tak oni normálně si to nechali do skleníku, víš, ten stůl a všechno. Jo, je tam normálně ve vitrínce, je tam normálně vitrínka s tím stolem, prostě s tím, co Obama jedl. Jo, je taky trošku jako bizárek, ale jako... Ale funguje to biznis, reklama, funguje to jako biznis. My v Da Nangu taky máme Bunča Obama. Fakt, jo? No jasně, jako, byl jsem tam, ale nic moc. No. Ale moje nejoblíbenější jídlo, který ale zase bych nemohl jíst jako každý den, tak je Bun Bon Nambo. To je taky dobrý, jo. To jsou vlastně nudle taky se zeleninou, s arašidy. Ano. Stejný nudle, že jako v bunče. S arašidy na vrchu a taky pokypané jako omáčkou, takovou hodně tekutou. A to je jídlo, které já třeba v Da Nangu nenajdu. Jo? Tam ho nemají, mají tam něco podobného, ale není to ono. A to nenajdeš ani na jihu. Ne. I přesto, že se to jmenuje jakože hovězí nudle po stylu jižané, nebo jako jižního stylu, no, já vím, no. A na jihu to prostě nenajdeš, no. Ale pokud bych si musel vybrat jedno jídlo, které bych musel jako jíst z vietnamské kuchyně a nemohl si vybrat už žádný, tak to bude fočko. Fočko, jo, ano. Prostě pho bo. To je vlastně taková ta klasika. Ale spíš, já vím, že to je profláklá klasika, já vím, že to je prostě jakoby národní jídlo, jak je to zprofanovaný. Ale pokud ten vývar je udělaný dobře, tak je to naprosto dokonalý. Že člověk nemocnej, tak ho to postaví na nohy, vylečí to kocovinou. To je dobrý jako druhý den pochlast. My nepijem. jo, dokáže to postavit na nohy. Jako fakt, jako, jo, když jsem žil v Hanoji, teď jsem chodil na fočku skoro každý den. Jo, jako a tak jako, že nejlepší pho je vždycky v Hanoji. To nikde jinde. Hele, nejlepší pho jsem měl... Nebo jsi to měl někde mimo? V Quy Nhon. Quy Nhon, ne? Jeden den jízdy, nebo necelý den jízdy od Da Nangu na jih, jsem měl, na motorkách jsme jeli do Nha Changu a Dalatu. Tak tam jsme ráno zapadli, jsme byli nějakým homestay na pobřeží. A akorát bylo škaredě, byl že leden. Takže to na koupačku nebylo, ale ráno jsme vyjížděli a na tom homestay nebylo žádné jídlo. Tak jsme zapadli úplně náhodně jsme zapadli do první polívkárny a tam to bylo jako za mě naprosto nejlepší fočko ve Vietnamu. Hele, bylo to jako hrozně vtipný i v tom, že třeba vedle jako u těch stolů, tam prostě byli místní, že jo, oni tam seděli místní a oni jim nosili prostě půlku uvařený kravský hlavy, jo, jenom ta lepka, jo, a zbytky masa na tom. A oni si to takhle obírali hůlkama, ne? To jsem v životě neviděl. Kraba jako obírá hůlkama. Obírali normálně z krávy, prostě tady ty všechny svaly prostě obírali. Takhle. A moje žena, když to viděla, říkala, že to musí dát a akorát jsme už si objednali, tak jsme si to neobjednali, ale jako v životě jsem neviděl. Byl to takový taky trošku bizárek, ale ta polívka, je to maso, naprosto dokonalý. Začíná mít hlad trošku. A pak zajdem na pak zajdem na něco, no.
A ten vývar, když ten vývar je udělaný poctivě, když se dělá třeba, někteří ho dělají, že ho přes noc, což je Oni se dělá minimálně 10 až 12 hodin. No. A teď si vemte, že ty polívkárny, ty klasické polívkárny otvírají třeba v 5 ráno, jo, nebo půl 6. Takže oni vlastně už od večera to vyvařujou a pak je to takový, jako to nejde vůbec jako obsat ta chuť, ale musí se zkusit, jo. Takže když budete ve Vietnamu a budete na hotelu, budou mít jako polívku, tak v 99% případů nebude dobrá, jo. Možná vám bude chutnat, ale není to ta pravá polívka. Že ten vývar určitě nebudou vařit 10-12 hodin. Ne, většinou nemají vývar vůbec, nebo mají jenom převařenou vodu. Ano. A nebo mají prostě vývar udělaný za půl hodiny a tím končí. Jo? A není to ono. Není to ono. Na poctivou polívku musíte do polívkárny.